Ahoj, vítáme vás z našeho studia na náměstí Svobody, neboli na našem brněnském Svoboďáku z akce Emil Open 2021. A vedle mě už sedí český MMA fighter Jiří Procházka. Zdravím vás tady v našem studiu. Vy jste před malou chvílí byl také součástí talk show z očí do očí s Janem Krausem. Jste zvyklí na takovýto formát, nebo to pro vás bylo něco nového? Tak musím říct, že v posledním roce, vlastně po nástupu do UFC, tak ta popularita, vůbec celkově to povědomí se zvýšilo strašně o dost víc teda. A musím říct, že teď po posledním zápase vůbec, tak mám skoro každý týden nějaký akce a už je to z toho taková rutina. A byl jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit. Celkově vy jste samozřejmě známý sportovec. Chtěl bych se zeptat, děláte i nějaký jiný sport právě kromě MMA? Jo. Občas si jdu zakopat s klukama od nás z Ústí Radic, trochu fotbalu si zahraju. A nebo prostě nějaký volnočasové aktivity, jako je paddleboard, jo, a nebo plavání, prostě já to snažím se vlastně tu svoji disciplínu MMA prokládat furt něčím zajímavým, protože tam není stereotyp, nesnáším stereotyp a když je to vlastně něco, co je jakoby monotónní, jo, takže tak. Vy určitě, nebo myslím si, že asi podporujete právě sport handicapovaných, umíte si představit být v jejich situaci? Já právě tady nad tímhletím už jsem kolikrát uvažoval a i proto jsem se rozhodl je podpořit vlastně tady buď jenom účastí, anebo vždycky nějakou charitativní akcí, kterou vlastně pořádáme, vybíráme peníze, aby se ten výtěžek mohl darovat prostě na někoho, komu nějakým způsobem třeba urychlíme léčbu nebo nějakým způsobem mu pomůžeme, jo. Takže tady v tomhle mám kladnej postoj, no. A poslední otázka, vzhledem k tomu, že celý Emil Open, nebo všechny ročníky, nejen ten letošní, se odehrává tady v Brně. Líbí se vám Brno jako město? Je vám tady dobře? Tak Brno jako město, jestli se mě líbí. Já tady posledních 10-11 let žiju a mimo svoji domovinu do Ostrádejska jezdím jakoby skoro každý víkend. A tak tady vlastně v Bástru, v Bystrci bydlím, že jo? Je mi to příjemné tohle město, mám tady spoustu míst, který prostě rád navštěvuju a cítím se tady fakt dobře. Tak to nás všechny těší a vám moc děkuji za rozhovor. Já děkuji.